Co kdyby na váš dům spadnul meteorit? Měl by metr v průměru, kilometr v průměru? Jak velký by byly škody? Přežili by vaši kámoši ve vedlejší vesnici? Nebo ve vedlejší zemi? Nebo kdokoliv na této planetě? To dneska zjistím ve hře, která se velice jednoduše jmenuje Asteroid Launcher, která je od známého vývojáře Neela Agarwala. Ten udělal třeba Infinite Craft a podobný různý zajímavý hry. A byť odpálit New York by bylo celkem tematický, tak my si pěkně odzoomneme. Máme totiž k dispozici celý svět, pěkně tady přes oceán, a najdeme si tady malinkou, ale hezkou zemi v Evropě, který se říká Česká republika. Najdeme si tady samozřejmě Prahu, centrum Prahy, Staroměstský náměstí, to už pro nás si myslím relativně relevantní je. A tady máme Orloj, to je takový středobod České republiky, řekl bych, tam byl pravděpodobně každý z nás. A myslím si, že všichni moc dobře víte, jak daleko bydlíte od Prahy. Tady Plzeň, tamhle Brno, takže budete mít představu, jaký škody to udělá a jestli byste třeba přežili nebo nepřežili, to se dozvíme, protože my si tady nemůžeme nastavit velikost meteoritu, maximálně máme kilometr a půl, ale začneme trošku skromně, takže jednometrovej asteroid, můžeme si dát kometu, zlato, dáme si kámen, to je takovýhle klasický, dáme si úhel 90 stupňů, aby tam prostě pup, dopadnul přímo na to a rychlost si dáme třeba 20 km za sekundu. Zkusíme to nejmenší, jo. 1 km za sekundu. Pořád je dost rychlý. A plácneme to takhle krásně na Orloj. Dáváme launchovat. Máme výbuch a kráter by měl 3 metry v průměru, byl by metr hluboký. A jako tady ty lidi, co stojí, pohoda, a jako nic moc by se nedalo. Výbuch této velikosti je v průměru každý den, takže jako nic velkého. Trošku přitvrdíme, zkusíme větší rychlost, 10 km za sekundu. Lamčneme to na stejné místo, ať vidíme, what? OK. Asteroid vybuchl 44 km nad zemí, je to ekvivalent 16 tun TNTčka a výbuch podobných rozměrů se děje každých 8 dní, tak to jsem absolutně netušil. Dobře, je na čase přitvrdit. Staroměstský náměstí zvýšíme pěkně zlehka velikost asteroidu na 10 metrů, zrychlíme ho na 20 km a obávám se, že teď už se začnou dít věci. Okej, ne, pořád to vybuchlo ve vzduchu. Moment, dáme si novej a mám pocit, jestli možná nevadí ten úhel. Počkej, zkusíme jiný úhel. Jako, že by to prostě nepadalo tak, ale že by to letělo jako v úhlu 45 stupňů a pořád nám to bouchá v atmosféře. Okej, je čas ještě víc přitvrdit. Dáme 90 stupňů, dáme rychlost 50 km v hodině, launchujeme a dost. A dost. Dobře, 10 metrů nic neudělá. 50 metrový asteroid, rychlost 100 km za sekundu, odpalujeme, už to bouchlo jenom 4 km ve vzduchu, máme, OK, 218 decibelů, je tady, ale momentíček, tady jsme zasáhli už nějaký 148 tisíc lidí zemřelo z tlakový vlny, 99% lidí až skoro do Kladna, až za Kladno, pravděpodobně zemřou, lidi v okruhu 10 km mají poranění plící, 14 km mají poražený bubínky a budovy v dosahu 24 km zbořený, o já už to tady vidím. OK, takže až do Kladna se boří baráky, až na kraj Prahy k Chýni se protrhávají ušní bubínky. V podstatě většina Prahy, Hlubočepy, Velká Chuchle, Kunratice, Libuš, poskoření plící a tady v tom centru je 99% úmrtí, Smíchov, v podstatě i Hanspalka, celá Praha jako centrum Prahy, totálně mrtvý a vítr extrémně silný, 1500 km za hodinu vítr v této oblasti, EF5 tornáda můžou být až někde na kraji Prahy, tohle je brutál, no a
to byl v podstatě malilinkatej meteorit. Snížíme trošku rychlost. Můžeme dát železný asteroid, který by samozřejmě mohl vydržet víc. Dáme si průměr 100 metrů, to už je jako slušný asteroidíček. Hele, odpálíme to. Zase tady hezky na orloji. Pěkně nuličkáře, ať se smažíme. A jdeme launchovat a tohle bude bolet, protože ježiši Kriste. Kráter je přes celý centrum Prahy 4,3 km. Tohle všechno by byl kráter. Tohle to všechno, co vidíte, by bylo instantně vymazaný. Byl by hluboký 455 metrů. Rovnalo by se to 621 megatunám TNTčka. Vypustilo by to víc energie než všechny atomovky na světě. To je jenom 100 metrový šutr. Budete si to představit, trošku deprese. My máme rok 2000, co víme, tak takováhle expoze tady nebyla a takovejhle náraz se děje průměrně každých 20 000 let. Ten výbuch by vytvořil ohnivou kouli, která by měla 5,5 km v průměru. Ten fireball by zničil, respektive zabil a vymazal 600 000 lidí. 121 000 lidí, počkej, ježiši Kriste, tohle je ten fireball, to by všechny vypařilo prostě úplně brutálně, jo. Tady 50% lidí by umřelo na popáleniny, až tady v té úrovni, vemte si, jak je to extrémně daleko, abyste to pochopili. Tady je Staroměstský náměstí, tady je Kladno a ta vzdálenost je 27 kilometrů. Takže vy nějakých 20 kilometrů, pokud byste byli v okolí, tak vám začne hořet oblečení. Až za Kladnem byste měli popáleniny třetího stupně. Až jako tady někde prostě Rakovník, tady jako já nevím, co je tady, Český Brod, Slysá nad Labem, Ende, Milovice, skoro až v Nymburku, byste měli popáleniny druhýho stupně, až 50 km v okolí by se bortily domy. 6,3 magnitude zemětřesení. V podstatě skoro až do Plzně. A to byste cítili až do vzdálenosti 63 km. Tohle je brutál. A to se bavíme o 100 metrovým šutru. Jdeme přidat. Co takhle 500 metrů? To už je velký šutr. To už je hodně velký šutr. Tam už si myslím, že je trošku jedno, kam to pustíme, ale tak v rámci experimentu to dáme znova na orloj. Tomu už žádný ruličkář a mních a velký lední medvědi, co tady někde tančí, neutečou. Tady je někde ten stánek s tou šumkou, který nenávidí Janek Rubeš, tak ten rozhodně neuteče. No a vypouštíme to. To, co právě vidíte, je brutální výbuch, který... tohle je trošku depresivní. Kráter 19 kilometrů, skoro Hostivice, by byly totálně spálený, Zličín brutálně Ende. A teď samozřejmě můžeme jít dál. Fireball 30 kilometrů v průměru, skoro až jako Karlovy Vary, by byly totálně spálený. Plzeň spálená na uhel, jako tady to je v podstatě velká část republiky. V podstatě celou část republiky by zasáhla tlaková vlna. Až jako někde za Brnem, skoro Ostrava, by se bortily domy. Až v Rakousku i na Slovensku byste to cítili, braťa. Když tam teda teď věřím, že cítíte úplně jiné emoce při vaší politice. Ale i tam by vám to zbořilo stromy. Až tyjo, do v podstatě celý Rakousko by bylo zemětřesení o síle 5 stupňů. To je brutálno. A samozřejmě není na co čekat. Tohle bylo 500 metrů. My můžeme dát až kilometr a půl. Můžeme dát maximální rychlost 100 km za vteřinu. Abychom měli přesný údaje, samozřejmě opět, nedáme to na orloj, dáme to na ten stánek se šunkou, ten je někde tady předražená extrémní šunka. A jako tohle bude, hádám, trošku bolestí. Představte si to, co by to způsobilo. To je, já to možná nechci vědět, protože tohle bude brutální. Vypustilo by to víc energie než poslední erupce Yellowstone. Pokud jste to neviděli, teď jsme byli v Yellowstoneu s Ráďou, je to tam strašně pěkný, ale v podstatě celý Yellowstone je největší sopka na světě, pokud se nepletu. A tohle by byl ještě větší výbuch. 70 km v průměru kráter, který by instantně vymazal celou Prahu a velký okolí. Kilometr hluboký kráter. No a teď to můžeme oddalovat, protože
podívejte se na to. V podstatě jako velká část Evropy jeden velký fireball, respektive tohle je ten fireball, tohle ten okruh je 50% úmrtí instantně spálený všechny lidi v tomhle okolí. Až jako v Itálii by měli popáleniny 3. a 2. stupně. Jedeme dál. Celá Itálie, Řecko, Srbsko, Bulharsko, Francie skoro celá, Británie, brutálně, Dánsko, Lotyšsko, všichni by cítili tlakovou vlnu. Domy by opravdu padaly až na jihu Itálie. 60 milionů lidí by zemřelo jenom na ten jako vychrstý tlakový vlny. Všechny domy v okruhu skoro 500 kilometrů kompletně srovnaný se zemí. 850 kilometrů dál byste pořád cítili jako uvnitř EF5 tornáda. To jsou ty největší tornáda, co jsou na světě. Tohle je brutální, extrémně moc, ale pozitivně je, že by to nevymazalo celý svět, jenom jako Evropa by možná trošku se necítila. Můžem zkusit, co by udělala třeba kometa. Jestli by to znamenalo něco jiného a vypadá to dost podobně. Třeba karbonový asteroid udělal by něco výrazně jinak. Trošku větší kráteříček, ok, a třeba úhel. Udělal by něco úhel, když by to padalo z trošku jiného úhle. Ne, všechno je to dost podobný, ale teda brutálně děsivý, musím říct. Může se jenom podívat, co by udělal 1,5-kilometrový asteroid, kdyby padal 1 kilometrem za vteřinu. Jako, byl by to menší kráter, ale pořád by to vymazalo jako velkou část centra Prahy. A jako, doufám, že z tohohle videa nemáte existenční krizi. Samozřejmě, budeme se modlit, aby se tohle nikdy nestalo. Tato stránka je zdarma, budete ji mít v popisku. Klidně si vyzkoušejte, co by to udělalo s vaším barákem. A pokud vám tohoto video líbilo, určitě lajkujte a společně se modleme, že se nic takového nikdy za našich životů nestane. Čau, čau.